Takže nazdar borci, já vás vítám u dalšího videjka. Připomínám, nacházíme se na oficiálním serveru PvP. Měl jsem v komentářích, ptal se borec, jestli hraju ofik nebo modovaný servery, tak je to ofik. Byl to komentář k tomu, jak jsem ukazoval gigy a jejich staty, takže jsme na ofiku. A můžeme se podívat, jak nám tady krásně gigy rostou. Takže věnuju se tomu, dneska je poslední den, kdy vlastně máme tady rychlejší dospívání, takže to potřebuji využít, aby měli aspoň 10% a potom se o ně nemusel starat, dělat jenom imprinty, doplňovat krmelce. Takže za mě úplně super, gigy se nám krásně povedly, krásně rostou, doufám, že teďko mají všichni dost masa, abych to stihnul natočit. A u týdlenství nádhery bychom si ukázali další nádheru, co se včera tady stalo, tak najednou nám přilítnul tady Santa Sniper Klaus, je to úplně neuvěřitelný, ale přines mi plno kryopodů se zvířatama, přines mi spousty věcí na PvP, co se týče, vybavil mi trezory tekovýma oblekama, brokovnicema, sniperkama, přines náboje do všeho. To přinesl určitou část jenom, což si budeme ukázat, takže úplně randál. Ale chtěl bych tady ukázat takový tři nejvíc topovky, co vlastně na ofiku je. Tak v první řadě, co mám u sebe, tak si tady můžeme vyhodit. Tak tady máme zombie vivernu. Tak tady máme naší super zombie vivernu. Není to jediná, mám tam tři. Nebo respektive máme. Protože s Davem tady budeme budovat jednu místnost, budeme hrát vlastně, jak budeme spolu chodit PvP, budeme spolu natáčet, takže domluvili jsme se, že si uděláme jednu vlastní celkou velkou místnost a pak si akorát rozdělíme diny, říkáme, ať si prostě naberu všechno, co chci. Rozdali jsme tady spousty dinů klukům, nebo rozdal Dave, napsal tady klukům, ať si přijel pro diny. Takže opravdu to máme úplný haldy. Takže tadyhle si můžeme představit, je to klon, ty už klonujou, takže zombie vyverne jako fík, z toho mám strašnou radost. Můžeme kouknout na staty, já myslím, že jak se portoval, jo, tak levely tady jsou, protože to je od včerejška. A pak se rozhodnu, do čeho budu investovat, ale zombie vyverna za mě úplně super. Škoda, že máme tam zatím tři chlapy, možná, že nebudeme levelit, necháme si takhle tu 170, jeden klon a budeme si je klonovat. Určitě by bylo škoda ty zombie vyverny postupem času o ně přijít a nemít žádnou, když je nemůžeme breedovat, tak si asi budeme možná i klonovat. Takže za mě super. Jako další věc, tak si tady představíme. Teď budu mít odpočet, tak se portneme, no tak. Tak se portneme na obelisk a tam už jsem vyhodil další super věc, kterou bych vám chtěl ukázat. A to je mech, je to nejsilnější mech, který na ofiku vůbec existuje. Takže to si taky dojdeme prohlídnout. Tak, můžete vidět, že obelisk máme opravdu vybavený, defense jak blázen, jsou tady teleporty jak pro nás, tak pro Ali, takže to máme tady spojený. Ali tady má Rexe, chodí si bose, my tady sem portujeme Rexe, chodíme si bose, nebo zatím kluci, mě to teprve čeká, až se k tomu všemu dostanu. A tady si můžeme ukázat teda mýho novýho meka. Takže za mě úplně musel se tam napsat OP, protože to je opravdu mech jak fík. Má 58300 healů, skoro 7000 staminy a 467 skoro damage. Takže za mě mech úplně luxusní. Je to opravdu dělo. Většího mecha vlastně neseženete, silnějšího s většíma HPčkama, takže tohle je nejsilnější mech vlastně, co existuje na oficiálním serveru. Někdo se ptal, já jsem tam i odepisoval, jak si se najde lepší blueprint na mecha. Musí zabít titány,
na X-Stationu a to samý tam dělat i dropy, samozřejmě ty fialový, co jsou ty nejtěžší a vydržet tam nejvíc kol. Já mám za to, že my máme rekord snad s Davem, s Mitošíkem a s Vasilem. Bylo to teď, já si nejsem jistý, abych zase nekecal, ale jestli si to dobře pamatuju, tak to bylo snad 21 kol, ale nechci úplně žvatlat, jo. Můžu zjistit, můžu, do koho by to zajímalo, můžu do budoucna zjistit a do příštího videa pak to ještě objasnit, že to tak bylo. Tak a jako poslední, zbývá nám 40 vteřinek, tak jsem si tady připravil Reapera. Určitě je tam spousty dalších dinů, který by stály za to vyzdvihnout, ale říkal jsem, takhle do videjka ukážu ty tři nejzásadnější. Ukážem si, kolik jsem toho dostal, musel jsem přidělat kryolednice, přesunu si svý dyny do svých dvou lednic, který mám imprintovaný, aby člověk v tom neměl bordel. A teď se budu probírat všim, ještě dneska má Dave donést další věci. Takže se pak si budu probírat, musím to všechno rozstřídit, přetřídit. Teď si budeme dělat si spolu nějakou tu baseku tady v jeskyni, tak to tam prostě rozstřídit, rozebrat si, kdo co jak má. Takže to bude docela náročný. A jako poslední, tak tady máme Reapera. A se počkáme, až se načte, prostě P4 Luxus. Tak. Za mě tenhle Reaper úplně luxus, jednou jsem si popsal, já jsem ho teďko nenašel, ale je to 283. A když se do něj podíváme, tak se můžete kouknout, má 80 000 HPček, skoro 1600 damage, 1600 staminy, skoro 375 damage. Mám tam ještě silnějšího, který má ještě větší HPčka, větší damage i větší staminu. Takže za mě takovýhle Reaper, když půjdete na Alpha Reapera, na povrch, půjdete to tam zabije, tak tímhle Reaperem úplně luxus. A co se týče PvP, proti gigám, když máte 80 000 HPček, tak strašně dlouho vydržíte, když budete gigy odhazovat. Za mě úplně topovka. Takže to máme další oborce. Zatím to nebudu popisovat, říkám, až si ty zvířata rozeberu, rozstřídím, až se přestěhujem, až to bude opravdu vlatit, tak pak v tom udlám pořádek. Budu muset přidělat sakra spousty kryolednic a pak bychom si to ještě jednou prohlídli pořádně. Teď si ukážeme teda, jak vypadají mi kryolednice, protože to je fakt mazec. Tak, vyzli jsme sem včera takhle tekovou postel, je to teda, vypadá to tragicky, ale Dave, jak se sem portoval s věcma, tak furt umíral, tady je prostě zima, tak jsme sem dali takhle tekovou postel, což vůbec nevadí. Ale teď se můžeme podívat, kolik jsem tady musel přidat kryolednic. Jinak dyny jsem měl i tady všude po ledničkách, u dírnách, v trezorech, ve skříních, ve stolech, všude byly kryopody se zvířatama a museli jsme to tady začít i rozdávat, protože to přines fakt haldy. Tak, tadyhle ty první kryoledničky, to jsou mý starý dyni, nebo mý starý, mý imprintovaný, takže já jsem si je dal takhle do dvou lednic, abych to měl bokem. A teď se můžeme podívat, co jsem tady tak všechno dostal. Tak se, když se na to podíváte, tak je to prostě mazec. Tady je od gig, bloodstalkerů, sov, velenosaurů, chobotnic, úplně snad všechno. Tady opravdu si najdete všechno, co potřebujete, ať jsou to vyverny, vyverny tady opravdu haldy. Teďkon gig, co budeme mít na PvP, prostě masáž, jsou tady zase Fénixové, protože to, jo, to je Fénix, takže zase haldy Fénixů, haldy Kvecalů, prostě opravdu Rexe, na co si vzpomenete, to tady všude je, takže jsem dostal takovýhle mazec. Nejhorší bylo, že jsem vůbec nečekal, že tady Santa Sniper Klaus přiletí už takhle brzo, jinak bych si určitě pro něj připravil nějakou básničku. Ale jako podívejte se na těch Griffinů, jo. To je všechno, se dá říct, když budu chtít, tak si tady můžu vzít jakýkoliv dyna, prostě Dave to sem dál, ať si to rozeberu, ať si vyberu, co chci.
pak že si to nějak rozstřídíme, pak že si to dáme dohromady. Takže tady máme Special Macy, máme tady Gigi, máme tady Griffiny, těch Gig jako Haldy, máme tady opravdu všechno, tankovací zvířata, jsou tady paraceři. Včera jsme tady našli paracery, co měli přes 100 000, ten jste mi vypadá, že jenom odrostl a není nalevlený. Takže je tady opravdu haldy zvířat a dneska má přijít další várka, takže vůbec nevím, jak to tady rozstřídím, kam potřebujeme větší místnost, 100%, tady spousty jutyranusů, je tady fakt všechno, terezy, všechno, já bych to věděl, tak jsem vůbec nebrídoval, takže úplně, ale basilosaurus, toho jsem si ani nevšiml, což je super. Můžeme jít hned na perly, třeba na Ragnarok, takže to bychom se taky mohli ukázat. Tady jsem si všimnul, možná je to zajímavost, v Kryopodu úplně nově vypadá Stegosaurus, předtím vypadal úplně jinak. Takže to je jenom, koho by to takhle zajímalo. A jinak můžeme jít teda dál, tadyhle ještě jedna kryolednice, tady už je jenom 45. Jo, takže zase many, griffini, stegosauři, dostal se mi tady nějaký tyhle ty gači. Musím pak projít, nějaký už jsem povotvíral, jestli tam nebude nahoru nadas, což by se nám strašně hodilo. Takže tady máme nějaký ovisky, ty můžeme nechat vyrůst, pak budeme mít pelt, budeme mít pečený maso, takže za mě super, owl super, nemusím už se nikde ptát, nikde schánět, se říkám spousty man, velenosaurů, fakt haldy. Pak jsme tady museli dát takhle takový bedinky, tak to tady máme narvaný, 53 staků do brokovnice, 42 staků do snajperky, do plamenometů tady máme 31 těch bomb. A teď se můžeme podívat do trezorů, tak nějaký věci tam byly moje a nějaký věci už přines Dave, takže tady máme nějaký običturety, pivo, C4, to přines pak Haldy, baterky byly moje, nějaký luky, nějaký snajperky, nějaký blueprinty, blueprinty na flaky přines superový, nějaký flak, ohnivý šípy, což je luxus, plamenomety určitě budeme vyrábět, když máme tolik zásobníků na, do plamenometů. Nějaký hotový zimní hadry, blueprinty na masky, opravdu randál. Tadyhle, když budeme někde stavět fob, můžeme tam vzít rámy, posázet tam turety a super, tadyhle lepší věci do aberrationu, což se taky 100% bude hodit. Tadyhle ascendantovej krumpáč, úplně super na vejny, když budeme na X-Station dělat vejnu, tak 100% s tímhle krumpáčem a s kudlankou, tak budou haldy šárdů elementů, nějaký brokovnice samozřejmě, rakety, to byly možná moje, nějaký blueprinty zase na stegy, tadyhle tekový štíty, tekový granáty, nějaký tekový oblečení, něco je porozbitýho, ale to je úplně v klidu. Teď se můžete podívat na tekový snajperky. Hold, přišel snajper, no. Tak tady mám tekový snajperky. Nějakou tekovou rifle, tekový meč, nějaký biče. Takže to bychom měli jeden trezor, samozřejmě koukáme i do toho prostředního, tam ani nevím pořádně co je, to zase plno věcí, co jsem tady měl já, když to takhle zkouknu. Tady ještě přibyly nějaký snajperky. Jinak tohle všechno bylo moje. Jo, tady přibyly ještě takový štíty, granáty, takový oblek, helmety jsme dostali zase od jiných kámošů. A tadyhle si Dave udělal zatím svůj trezor. Tak můžeme kouknout aspoň na jeho vybavení, tak tady můžete kouknout vlastně, tohle se dá říct trezor PvP. Takhle by to mělo vypadat, takhle to každému doporučuju. Třeba každý se k tomu všemu nedostane, co se týče teků a těhle věcí, to je jasný, ale co se týče třeba předvyrobený flak, snajperky, brokovnice, C4 rakety, turety 100% obyčejný heavy, tak tohle byste měli všechno mít vlastně v takovém trezoru na PvP. Takže já myslím, že jsme si ukázali asi všechno. Možná tady ještě někde něco po stole, protože opravdu včera to jsem hrnul, já jsem ani nekoukal, kde co je, tady nějaký ty gači. Jinak musím ještě vytáhnout a to jsem si dal asi sem, tak to je pro mě úplně super, tak mi přinesl
ascendantový minigun. To je, to chceš, jako. To opravdu, když potřebuješ si rychle pofarmit a ve velkým, tak tohle chceš, takže durabilita úplně luxusní, to vydrží strašně dlouho a 160-kový damage, mělo by to fakt farmit ve velkým. Takže taky pecka věc. A samozřejmě tady jestli ještě něco máme, nemáme. Takže samozřejmě jako je to Randall. Tohle si myslím, že je jako opravdu špička. Kdybych to ještě vytak úplně do detailů, tak když vyjdu sem ven, tadyhle jsem měl jednoho Reapera, tadyhle jsem musel přistavit druhýho Reapera, protože těch věcí opravdu je haldy. A tenhle ten Reaper taky 52 000 skoro HPček, 2000 staminy, 560 damage. Taky, to už je superový Reaper, protože to, já jsem si vždycky říkal, tak Reaper by měl těch 45 000, co mám odzkoušený, až budu chtít na Alfu Reapera kvůli srdci, na bose, tak těch 45 000, aby měl aspoň, nebo 40 000, tak tady řeknu, že mám slabšího Reapera, co má 52 skoro, a to je úplný mazec, takže za mě úplně skvělý. Možná, kdybych si vzpomněl na nějakou básničku, tak bych ji tady i Santovi řekl, ale prostě žádná mi nenapadla, takže to bude muset oželit. Jinak teda Daveovi díky moc. Přišel vlastně s takovýmhle vybavením, že člověk se dá říct, že je potom úplně bez starostí. Teď už můžeme zahájit PvP, prostě buffnout Dyny a jít se předvéc. Takže to si myslím, že by bylo tak všechno, co bychom si dneska ukázali. Myslím si, že je to haldy, co tady mám dělat. Musím se starat o gigy, musím uklidit base, možná se přestěhujeme, takže vybavit znova base, všechno tam přenosit. Bude to jakoby brutál. A jo, jestli se vám videjko líbilo, budu jedině rád. Mějte se krásně a čau čau.